Tak krásný den, přátelé. Já vás vítám u 7. dílu mého odchodu ze systému. Občas jsem to nazval únik ze systému, ale uvědomil jsem si, že já nikam neutíkám, ani neunikám, ale spíš jenom odcházím a ani ten systém neodsuzuji, ale spíše se ho snažím pochopit takový, jaký je a tak nějak ho přijmout, i když mi to dělá trošičku problémy. 7. díl chci věnovat mému kamarádovi a přítelovi Lubošovi Nekolovi, mimochodem bláznivému lavinovému lyžařovi. Chtěl bych mu popřát mnoho sil a šťastných sjezdů do života. A Luboš se mi ptal na otázku, jak budu řešit odpadní systém v tom mým skladu na Nářadí. Můj odpadní systém vychází celkem z jedné jednoduché teorie. Prostě jsem shodou náhod potkal jednu holčinu. A ta holčina mi přivedla k jedné celkem dost důležité myšlence a ta je taková, že takhle, ještě to trošku odvrátím. Omlouvám se všem, když se přeřekávám nebo když mám pomlky v rozhovoru, prosím vás, nejsem žádný moderátor, jsem elektrikář a chybovat je lidské a nejsem prostě dokonalý, tak se s tím trošku smiřte. Trošičku ještě odbočím od toho odpadního systému a řeknu něco o sobě. Já se jmenuji Jirka Krabička, je mi 33 let a před 5 lety jsem se ocitnul na, dá se říct, rozhraní mého života, na takovým rozcestí, na takovým uvědomění prostě. Vážil jsem 113 kg, měl jsem vylítan plotínky v bederní části, v křížové části mezi 6. a 7. obratlem a bylo mi 28 let a vydržel jsem 3 hodiny na nohou, pak jsem si musel lehnout. To znamená, pro mě osobně končil můj vlastní život, protože já jsem se nemohl prostě hýbat. Takže jsem se samozřejmě svěřil do péče lékařů. Ani nechci říkat jméno paní lékařky, protože ta je známa tady mezi sportovcema tady po Plzni. Nic proti ní nemám, ona jednala jak nejlépe uměla, ale shodou náhod mi celkem dosti ublížili a mé plotínky samozřejmě nevyléčily. Měl jsem takovou intuici, že hlavně nesmím jít na operaci, což se mi podařilo a protože jsem taková tvrdohlavá palice, tak jsem začal dělat všechno, co mi lékaři zakázali. A věřte tomu, či ne, přátelé, moje plotínka se bez operace vrátila a mě je 33 let a můžu tady stavit to, co dělám a můžu tady natáčet a říkat vám to, co chci. Protože po té operaci by jsem asi už moc hýbat nemohl. No. K té operaci mi samozřejmě hodně pomohla, dá se říct, krabičková strava, do které jsem se tak zamiloval a začal jsem si ji sám vařit. Dotáhl jsem to tak daleko, že jsem dělal celkem dost velkou konkurenci tady ostatním krabičkovkám v Plzni, což mi těšilo. Vařil jsem s láskou, ne pro peníze a ten zdravý životní styl mi něco uvědomil. A díky tomu jsem poznal sám sebe a můžu teď vyprávět o té kamarádce. Bývalé přítelkyně, teda, abych ji takhle neurazil. Holčina byla závislá na vepřovém mase, byla závislá na Coca-Cole, což jakoby se dá v dnešní době pochopit. Ale byla tam jedna taková věc. Holčina měla cca jednou v týdnu, cca 2 dny totální jakoby výpadek paměti, jo. Prostě když to shrnu, něco si odložila v obýváku, přišla do ložnice a vlastně zapomněla, co v tom obýváku odložila a co vlastně v té ložnici chce. Což mi prostě ponuklo trošku bádat, trošku přemýšlet o tom, proč se to děje a co se vlastně děje. Přišel jsem na jednu věc, že zdravý životní styl je báječná věc, přísun kvalitních potravin
je pro tělo přísuň kvalitní informace. Ale spousta lidí zapomíná na to, co používáme zevnějšku, anebo i léky zvnitřku, že jo, ale ta holčina, ta blondýna, tak ta si dělala takový 6vrství vlastně procedury na vlasy, protože ona měla krásně blondětý vlasy, chtěla je mít, tady už jsem něco postavil, chtěla je mít krásně rovný a těma 6 šamponama, kterýma se mydlila tu hlavu, tak samozřejmě ty vlasy to jsou prodloužený nervy, to je náš nervový systém, tak ona ten nervový systém totálně vlastně těma šamponama narušovala a vypínala si totálně svý lidský vědomí. Pokud mám vypnutý lidský vědomí, můj mozek nenahrává, v noci nemá co zpracovávat, já vlastně jsem, dá se říct, bez budoucnosti, netvoří se mi budoucnost prostě, protože ona vlastně těma 6 šamponama, tak když jsem šel do detailu, tak jeden ten šampon měl 200 druhů různých chemických sloučenin. To znamená, to je pro náš organismus celkem dost velký pohlcení, že jo? Protože když s ním jednu mrkev, tak přijmu jeden druh cukru. Přijmu jsem jeden druh informace, jeden cukr, jedna informace. Když si dám na hlavu šampon, který používala ona, přijmul jsem do svého těla 200 různých druhů chemických informací. Když jsem si dal těch šamponů 6, přijmul jsem do svého těla 12 různých druhů chemických sloučenin. Tím jsem si totálně vypnul svý lidský vědomí. Když jsem samozřejmě na ty její šampony zaútočil, když jsem zaútočil na její nejlepší kamarádku, která jí to dodávala, která zastupuje jednu nesmyslnou firmu, která nemá žádný smysl, ale tak se na mě naštvali, samozřejmě jsem blázen, šampony jsou bezvadný, protože bohužel ta chemie opravdu ty vlasy narovná, ty vlasy jsou opravdu rovný, ale to, jaký to má vliv na náš lidský organismus, už nikdo neřeší a to já právě chtěl řešit a ta holčina mi otevřela oči v tom, že už 2 roky používám pouze mejdlo třeba z olivového oleje, prostě nějaký bioprodukty, samozřejmě biopasty, který neobsahují fluor, protože ten fluor ten ničí naše zuby, ale v reklamách je to obráceně. Tudíž můj odpadní systém v tuhle tom skladu na nářadí, jak jsem to musel nazvat pro stavební úřad, je to jednoduchý. Na velkou buď půjdu někam do kadibudky, nebo si pořídím kvalitní chemický záchod. To je asi odpad, jakoby, co se týče mýho vylučování. Ale samozřejmě chci tady mít sprchu, chci se tady mejt, chci tady vařit a když vlastně se osprchuju, umeju se přírodním mejdlem, použiju přírodní pastu, no tak já pak tu vodu můžu vypustit tady do lesa, že jo, teď přeci to není nic špatného, že jo, ale pokud samozřejmě použiju chemii na svý vlasy, chemii na svý tělo, no tak to logicky nemůžu pouštět do lesa, že jo. Takže můj odpadní systém Luboši je celkem jednoduchý. Tadyhle vzadu v té terásce, to je první teráska, tak tam bude prostě polyetanová nádoba, která bude chytat vodu ze sprchy a tu pak budu pouštět tady dolů na zahrádku, protože chci samozřejmě si pěstovat rajčata a okurky a papriky a takové věci, takže já tu vodu, dá se říct, užitkuju, nebudu nikomu přítěží a hlavně přítěží pro přírodu. Jo. Vemte si, že třeba ženská antikoncepce má takové hormony, že jí vlastně dnešní odpadní čističky nebo odpadní systém nedokážou ani ten hormon prostě zničit, jo. To už tady koluje v polích všude a už je to nenávratně zničený. Antikoncepce, jo, třeba. Samozřejmě nějaký věci já nepoužívám, protože jsem chlap, ale to bylo k odpadnímu systému. Prostě pokud jíte zdravě, pokud vaše tělo dostává to, co má, tak já nepotřebuji žádný krém na suchou pokožku, protože já tu suchou pokožku nemám, že jo? Protože mé tělo s kvalitním příjmem informací nemá suchou pokožku. Suchou pokožku máte třeba, když máte zanešené játra z těch sraček chemických, který na sebe používáte, no tak pak už to tělo nezvládá a třeba popraská, jo. Prostě ta pokožka je
je obrázek vás zevnitř, jo. Vemte si, že třeba tuhle ty bombový obchodní zástupkyně, který prodávají tu ty bombové produkty, který zkrášlou ženy, tak tam mi třeba řekne: Jiří, prosím tě, mě si tady dělají na obličeji obrovský takový, no dá se říct nežidy, že jo. Můžeš mi říct, z čeho to je? A já jí říkám: prosím tě, tak si ven ten tvůj báječný krém, ať tě to zmizí, ne? A ona: no já to mažu a nic se neděje, že jo. A já říkám: no protože ty máš z těch tvých preparátů tak zasraný játra, že prostě se tě dělají takový jebáky, protože kůže je největší orgán z lidského těla a pokud játra nezvládají, tak k tomu většinou používají kůži a můžete být rádi, že k tomu používá kůže, protože pokud nepoužije kůži, může to odstrat nějaký jiný orgán, že jo, z vašeho těla a můžete na to i zemřít. Takže prostě přírodní pasta, přírodní mejdlo a nepotřebuju žádný odpadní systém. Měj se hezky, Luboši, a příště se uvidíme. Naschle.